Teď to zúročíme. Tady budeme nejlepší, tady budeme brutální, tady budeme, vole, kingové. Pozdrav Miloška. Pozdrav Miloška. Ahoj Miloši, ahoj Miloši. Náš běžecký guru. My to dáme za těch 5 hodin. Mr. Biceps. Já díky karate, stretchingu a cvičení to všechno dám. Ty se tady poběží možná. To je Jirka zrychlil chůzi. Tady je Jirkovi pracovný zadek. Aha. To je... To se něco děje. Tady 5CZ. To dáme. Ještě pozdravte maminku. Masáko. Ahoj mami. Ahoj Masákovi z maminka. Pozdrav maminku. Ahoj mami. Dneska má svátek vlastně. Aha. Svátek matek. No jo vlastně. A jo. Tak všechno lepší. A v dálce už Staroměstské náměstí. Tyhle, už to mám pět. Tak až to vypínám a už se připravím.